Schválně by mě zajímalo, jak často kupujete svým vnoučátkům čokolády a bombony. A lízátka. A kolikrát jim je dáte třeba i potajmu, aby to ta maminka neviděla, když s tím ta maminka nesouhlasí třeba. Protože víte, že v tu chvíli uvidíte ten kouzelný úsměv a ty rozzářený očička, který mají rádi tu čokoládu, a nebo to díky vám poznají, protože rodiče si úplně nepřejí, aby děti od malička si zvykaly na tyhle sladkosti. Já když si vzpomenu, tak můj syn, když byl vlastně u mé tchýně, tak dokonce tu čokoládu dostával i před obědem. Což já jsem tenkrát hrozně těžko nesla, protože pak nejedl. A v určitém období bohužel dost přibral. A což na to měly i další vliv, další věci. A když si člověk uvědomí, že těm dětem můžeme dát mnohem víc tím, čím jsme hovořili v předchozích kapitolách, že jim dáme lásku, že s nima jako babičky budeme odpočívat, že s nima budeme usínat, tak a že to třeba hned nebude mít ty rozzářený oči a bude to třeba trvat delší dobu, ale bude ten vztah a ta důvěra naprosto trvalá. Tak tady opět asi je super se podívat na to z pohledu těch rodičů, kteří chtějí to pro to dítě také jako vy, to nejlepší samozřejmě. A já to jenom doplním, jsi řekla jako pěknou věc, že chceme vidět ty rozzářený očička, když mají to lízátko nebo bombonek. Zkuste si představit rozzářený očička, když mu dáte lžičku kokainu nebo pervitinu nebo heroinu. Ježišmarja. Protože na cukr se vytváří rychleji závislost než na mnohé drogy. A cukr to dítě pro svůj život ve formě cukrlinek vůbec nepotřebuje. Děťátko potřebuje jablíčko a mrkev a hroznový víno a prostě ovoce, zeleninku, křížaly. To jsou skvělé sladkosti pro děti. Ale v momentě, kdy je naučíme na cukr, na bombony, na lízátka, na čokoládu, tak jim vlastně ubližujeme na celý život, protože to dítě si vytvoří právě tu závislost a potom a priori potřebuje jíst sladký, potřebuje sladký čaj, potřebuje sladkou vodu, přestože do té doby vůbec nepotřebuje sladit nic. Dítě vypije hořký čaj, dítě vypije čistou vodu, nepotřebuje tam ty šťávy a ty všechny ty cukrový dochucovadla. A bohužel, a je to velký konflikt a častý konflikt mezi babičkama a rodiči dětí, protože rodiče, kteří už jenom trošku vnímají vliv cukru na náš organismus, jak obrovsky škodí, tak fakt dětem ty sladkosti nedávají. A je to častý konflikt, protože babičky jsou zvyklé, že jo. Mikuláš, koupíme čokolády a na Vánoce Kinder vajíčka, všechny ty vylamovací kalendáře, ale bohužel, zkuste to fakt vnímat, že dětem kupujete drogy. A dětem se rozzáří očička, oni si tam smaží ten cukr a vám se to možná zdá jako detail, jako blbůstka, prostě je to bombonek, ale pro to dítě ten bombonek vytváří závislost. A jakmile si dá jeden bombonek, tak chce další bombonek a chce další čokoládu a odmítá jíst zdravé věci, protože ty nezdraví jsou chutnější. A tím pádem se dostává do smyčky právě těch civilizačních stereotypů, že v dospělosti se láduje čokoládou, bombonama, když je v nějakém napětí. Místo, aby se dalo jablíčko, nějaký kyselý jogurt, zakysanost a tak dál a tak dál. Takže babičky, to je takový apel pro vás. Já vím, i když máte rádi sladkostky a pekli byste rádi buchty a tak dál. Zkuste to udělat pro zdraví vašich vnoučátek. Naučit se třeba zdraví recepty, naučit se třeba udělat nějaký dortíky, které budou jenom z oříšků a tak dále, z rozsekaných, nevím, rozinek. Věci, které jsou výborné, chutné a zároveň neobsahují právě ty umělé sladidla. Takže je to takový jenom apel pro vás. Zkuste vnímat, že vaše snacha není potrhlá biomatka, když dětem nedává sladkosti, nebo že vaše dcerka se nezbláznila, i když sama se třeba ládovala bombonama, že to nedává dětem. A ještě poslední věc. Čím později se děti dostanou do kontaktu s těma umělýma sladidlama, tím jsou proti tomu odolnější. Takže někdo si říká, stejně se s tím setkají ve škole, proč bych mu to nedala já sama. Právě proto, že čím to dítě dostane tu sladkost později, tím je schopnost tím v sobě lépe bojovat. Takže z toho důvodu, čím později děti jsou konfrontovány sladkostma, tím lépe pro ně. Tak je to jenom pro vás impuls na zamyšlenou, možná vás to trošku nazlobí, ale každopádně tím můžete hodně pomoct.